lidi, prosím vás, pište jako komentáře. Já jsem migrénně smutná, takže jako pište prosím komentáře. A teď se rozhodněte, budeme natáčet a my nemáme kluka, takže případně kluci. Kluky. Potřebujeme na natáčení, takže kluci, ať se přidají do friendu, ber 7 úzků samozřejmě. A potom se domluvíme, že naplníme si dobrou kávu. A tam se na sebe dáme číslo a budeme natáčet, jo? Takže tak a prosím komentáře a kluky potřebujeme. Kdyby něco, vyberte si a máte tady hodně šancí, protože tady si můžete vybrat 2 holky, protože jedna nechce holku, jakože já hledám kluka a Elizabeth a jinak někdo, jo guys, tak i Vanessa totiž nechce. Takže prosím, kluky, jo? Potřebujeme 2 nebo 3 kluky, asi spíš 3, jo? Tak ahoj.